kamera, světla, klapka a jedem. Snace, já jsem Los Carlos a vítejte u dalšího tutoriálu na triky s motýlkama. Už podle názvu videa jste si mohli všimnout, že v tomhle dílu vás budu učit trik, který se jmenuje Backhand Twirl. Takže jdeme na to. Ani backhand twirl jako vlastně žádný z těch triků předtím tady není svým způsobem těžký a už podle názvu jste si mohli domyslet, že bude mít něco společného s basic twirlem, až na to, že bude trochu vzadu a bude vypadat konec triku jinak. Takže takhle bude vypadat. A samozřejmě slow motion. A samotný trik potom vypadá po krocích přesně takhle. Držíte motýlek za nožičku bez pojistky a švihnete s ním tak, aby se vám dostal druhou polovinou, druhou nožičkou jakoby na ukazováček. Takže takhle. Doufám, že to bylo dobře vidět. A potom uděláte tohle s rukou, odstraníte ukazovák a vrátíte motýlek zpátky. Ještě jednou. Budete motýlek držet takhle. Uděláte toto. Hop a hop. Takže teďka doufám, že už ten trik umíte, protože už je tady vlastně konec tohohle tutoriálu, kde já vám za to zase poděkuju, že jste se na tohle video podívali. Poprosím vás o like, pozitivní komentář nebo třeba odběr, pokud jste se něco nového naučili a chcete mě podpořit trochu víc. O negativní komentář, pokud tu bylo něco špatně, co se vám nelíbilo, a potom i oprávněný dislike. A to je asi úplně všechno. Mějte se hezky a BAM!